Praha 5 rychle roste. Staví se nové domy, vznikají dokonce nové městské čtvrti, přibývá počet obyvatel. Proto musíme řešit dopravu, parkování, školy, ale třeba i prostor pro volný čas. My musíme vědět, kdy, co, jak a za co uděláme. Proto vzniká tzv. Strategický dokument, který je takovým návodem, kuchařkou, jak vlastně toto všechno uskutečnit. My samozřejmě máme k dispozici dílčí analýzy, z kterých čerpáme informace, nicméně teď je potřeba celý ten plán uchopit komplexně a naplánovat ho na nejbližších 10 let. Aby tento dokument neskončil takzvaně, jak se říká, v šuplíku, rozhodli jsme se, že budeme tento dokument vytvářet společně nejenom v rámci koalice, ale že zapojíme i do tohoto dokumentu opozici, ale také úředníky, experty a vás, kdy například prostřednictvím ankety jste měli možnost říct, jak se vám tady na věci žije a jakou byste Prahu 5 chtěli mít. Velmi důležitými informacemi z ankety byly lokality, na které jsme se zaměřili, a vlastně dnes víme, co v které lokalitě vám chybí a co byste chtěli v lokalitě postavit nebo zajistit. Vzhledem k současné situaci je potřeba nakládat s financemi zodpovědně a úsporně. Na druhou stranu je potřeba nadále investovat. My na radnici se samozřejmě můžeme cokoliv myslet o tom, kde, co jaká lokalita potřebuje, ale skutečnost může být jiná. Proto jsme prostřednictvím ankety dali prostor vám, občanům Prahy 5, abyste nám řekli, co v Hubočetích, na Barandově nebo třeba v Radlicích potřebujete. S detailními výsledky vás seznámíme ve speciálních lednových novinách. Strategie se svými projekty je rozdělená do 6 oblastí, jako je například doprava, vzdělávání nebo kultura. Pro tyto oblasti vzniklo 6 pracovních skupin a v těchto skupinách jsou experti jako ředitelé škol, ředitelé našich sociálních zařízení, architekti anebo obyvatelé Prahy 5. Tyto skupiny tvoří celý strategický dokument, který je rozdělený na 3 části. Na část analytickou, takzvanou návrhovou a potom implementační neboli realizační. Máme za sebou analytickou část, která nám potvrdila, jaké jsou priority a potřeby v daných lokalitách. S touto částí vás právě teď seznamujeme. Přes zimu bude vznikat takzvaná návrhová část a v ní budou vznikat návrhy pro dané lokality. Samozřejmě tyto návrhy, které budou vlastně projekty, s těmi vás budeme seznamovat a vy budete moci se k těmto projektům vyjádřit. Na jaře nás čeká takzvaná implementační neboli realizační část. A tady už budou konkretizovány projekty, jako je například parkovací dům na Barandově, hřiště v Hlubočepích nebo mateřská školka v Košířích. Jsem velmi ráda, že příprava strategie propojila tolik lidí. Jsou to lidé na radnici, jsou to odborníci, ale je to i široká veřejnost. Tento zájem mě velmi těší a já za něj moc děkuji. Anketu máme sice za sebou, vy ale máte dál možnost se vyjádřit k přípravě strategie. Pište nám na strategie@praha5.cz.